Tak to bez komentářů. No tak teda nevím, jestli ty zrovna voníš. Jo. Je tady týpek. Tamhle je plno lávy. A tady je kámoš. Tady jsou další kámoši. Tady je nějak moc lidí. Já si beru meč. Dík. Tak. A já jdu nahoru. Dokud mi nikdo necejtí. Tak. Co je nahoře? Ten si zůstaň dole. Yeah. Staň si dole, já tě tady nechcu. Já tě tady taky nechci, tak no, ale já jsem tady byl první. Hovno. Co si vymýšlíš zase? Dolu, pá, pá. Ne, to je vůl ten kámoš. Hej, ale jsou ty hráče dneska úchylný, nebo co si má? Ty chceš umřít, jo? Vypal, nebo dostaneš nakládačku. Vypadni. No já tě varuju, dobře, vypadni. Dva, jedna. Stal bídu. Jej! Halo? Jsi umřel? Co se stalo? No mám po tobě střelil lukem. To je smrt. To je zruší, tady tu mapu nemám rád. Já jdu na vedvoř si, jo? Počkej, já ještě hraju. Ale nehraješ, co kecáš. Ale... Já! Čak ti to říkám. Tak dobrý, už to mi to nemůže dělat, no. Ale on nikdo nic nehraje! Edwin! No. Tak. Kde seš? Ježiš, a jo? Já pálím domů, pálím domů, a ah, kudy. To jsou strašně moc silný týpci. Já vůbec nic nemám. Co myslíš, že já? Týmujem na, nebo na to kašlem? No co? Na týmování. No to celkem i teďka kašlo, protože já jsem v těžký situaci. Já se tady snažím přežít nějak. Nevím, jestli to zvládnu, ale nějak se snažím. Jak se to mám kurně dostat? Já jsem se ztratil. Jsi umřel. Jsem ztracenej. Mhm. Štrabak, mámo, on je dokonce i v té hře, tady má táta, jo, tu firmu, koukej. Ne, já ne. Ani on. Ne, to se stačí nainstalovat. Ale ty jdeš teďka taky potom. Já bych týmoval, hele. Protože já mám úplně na nic věci a ty taky ne. No mám, a já jsem úplně dole. Já tady běhám okolo plotu a nevím, jak se ho dostat do toho, dovnitř. No já taky, když půjdeš zpáteční cestou, tak mě uvidíš. Tak ale musíme se docela dostat, tak já... Aha, tady je border, obracím se.
Čekej na mě, rovnou se obracíme, hej. No já jsem úplně dole. Jo, hele, hele, půjdu nahoře. Yes, yes, yes. Ne, tady je týpek. Týpek. Čau, čau. Dělej, já tě vidím. Čau, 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 čau. A to je nazdar. Ten odsaď. Ne, ne, já šel předtím, já jsem to chtěl obejít, jakože to bude někde východ, ale já to... A on si mít zpátky, jedině tam, no. Bacha, tam byl týpek, ne? Já jim hodně vyvedle mě, zatím řížema. Aha. Chtělo by to bloky, ale tady nemůžeš těžit bloky. Mám východ, asi, jo, mám východ. Ouch. Potřebuji teďka nějaký věci pořádný. Ty máš něco? Mám tohle boty. Je. Běžíš? Já se tady koukám, jestli nejsou nějaký česky, tady je nějaká. Ale kamenná sekerka, budem v době kamenný. No, tady máš boty. A mám houbovou polívku. Mrkve, kámo, mrkve! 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 Proč je lepší ti ta houbová polívka dává spítku, to si no, si ušetřím. No já si ji šetřím. No. Tady taky hovno. Nic není. Já bych běžel tady jakoby po tom letišti. Tady Bacha, to... týpek tam je. Tamhle, tady to bude spíš. Vidí nějakého týpka v dobrý zbroji, já utíkám pryč. Jo, utíkám to je on, to je zlatá jenom malá. Ale oproti nám, já mám jenom chainový boty. To bychom mohli dát oba dva. Nemůžem, uteč. Zachraň se, kdo můžeš. Hlavně tady už jsou skoro vybraní všechny čestky prostě. Kde seš? Já potřebuji jít za tebou. Já jsem šel tady do nějakého hauzu pěknýho. Počkej, to nemůžu. Ne. Dobrý, mě se nahání. Já tu mám dalšího týpka do háje. No a to je ještě lepší ve zbroji. Já jsem našel mega dobrou věc. Já vůbec nic nemám. Já to našel skříň a jdu se do ní schovat. Za 26 sekund je PvPčko. Aha. To je hezký. Musíme nějak... 15, no tak to je v řítě, já vůbec... Já mám furt jenom chainový boty a kožený chestplate. Já nemám ani ten. Ahoj, já jsem šel na WCčka, jsem z nějakého důvodu šel na WCčka. Chci dojít na záchod, jo. Ne, on tam přede mnou byl. To si děláš srandu! To si děláš srandu! Zdravej! Musíme se spojit. Zdravej! On čumí na mě, on čumí na mě. Jo, to je dobře. Aaaa! Já jsem mrtvej, to nejde. Au, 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 moc bolí, moc bolí. Kámo, tak tady jsme neměli absolutní šanci. Diamantový chestplate, chápeš to? Diamantový chestplate. To jako je? To jsem ani nevěděl, že jde. Diamantový chestplate. Dáme Hikoriu. Ne, to nemůžem. Kámo, než si mít jinam. Já vůbec musím hrát tady na SGčkách. To mi co dej? Microbattle třeba? To není úplně, co mi... No, to... No, to co natočíme příště? Nevím, co chceš. Máme ty pedy vydaný. Pak... Já bych natočil tady to klidně. Oka, oka. Cože? Ty bílý sluchátka jsou Martina. Jaký bílý? Ty na stole. No. Tady, jo. Ne, já mám jiný bílý.
Meč, pojď sem, kámo, pojď sem. Tak já mám pár bloků a já zbírat. Vápr. Víče, nice. Varpr. Nice. Teďka mi spadlo na zem vajíčko. A rupa je nahoru. Jo. Tak co, jak se ti vede? No, dobrý. Ale zeptám se tě, týmujeme nebo ne? Jo, bych týmoval. Protože jak tady po nás vždycky nám jde někdo dozor, tak to asi bude lepší. A pak bych si teda dal konečný souboj, ne, že jeden zradí druhý. Aby jsme nebyli zase. Nice. To mám dva Valpery. Tende. Nice. Tohle Boomsword, ten je moc daleko. Co? No, co jim máme? No. Jo. Já mám do míst ukázat to. Ty on tam na mě hodil ze záru poison, ty. Já mu ale chápeš, já jsem hodil enderpearl a ona nefungovala. Jo, ona... A ta láva mi udělala hnedka všechno to, tak tam je vyhodný. No, ono se to někde seká. Jím se zatím. Jo, tak, zatím. Guys, voláte ještě?
Tak jo, čau. A vy už nejde za to? A co jste si vlastně jen tak, jako to mě zajímalo? Jo. Takže už jenom tři věci nám zbývají. Ne, ne. Takže už jenom tři věci nám zbývají. Jsem tu, guys. Takže jsem tu, ve? Jo, tak čekejte, já se joinu. Online. Join friend, ještě to nespočím. Já jsem za půlku, já nejsem jak dan. Já mluvím do online. Já to. Bylo rychlost nějak udala. Tady ne, asi. Ne, kluka se vybral. Dále, a uděláme to profesionálně tentokrát, jo? Znáš se. Jak žádný dvě auto zničený? Tohle dá tu příjmu. Největší kluka se pro ta auta. Tak. Zase. Tam Petr dvě auta zničený prostě. Benčí a Sanchez. Jo, tak připrej. Takže. Čekej, Tome. Já nemůžu objednat auto. Tak to nedělej. Ale řídím já, Rone. Hej, počkej, funguje to? To je tož otázka. Na nepoleč. Já zkouším takovou moji zbraň. Pa, ať... Te koko! Jak jsem nalítnul! Já tě nezabil, Dan tě zabil. Já jsem sorry, já jsem chtěl odpálit ty auto. Co dělá? Vypal. Dělej. Jo. Jak jsem nalítnul, dalej. Pedili na prek. Hej, kluci, já ve tři půjdu pryč teda, jo? Ne, já se, a já, tam ten mrtvý, jakože v hlavě, možná to najít pár, stoj, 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 stoj! Halo, Dané? Halo, Dané? Tady je příští, ježiši, počas. No teď já nemůžu jít do prkůnic.